jednoho z hráčů. Chorvatský kolař Mladegovic spokojí netrefil výseč ohraničenou sítí a jeho náčiní padalo do míst, kde právě procházelo Romana Šebele. A opravdu moc nechybělo, aby ho více než semitový kus kopu trefil do hlavy. Podívejte se ještě jednou na to, jak měl Šebele štěstí. Lekl jsem se, ale když jste jednou trefený oštěpem, tak vás nějaká kulička nerozhodí. Šebele naráží na událost z roku 2007, kdy ho na soustředění v Africe zasáhl oštěp a dodnes má na rameni velkou jizvu. Tentokrát měl víc štěstí. Samotný závodě český desetiboj sice nezáří, ale předvádí výkony, které by mohly stačit na medaili. Po třech disciplínách je třetí. Rozhodne se zítra, velké šance má i výškařka Iva Straková, která postoupila mezi devět nejlepší.